Milí diváci, dle našeho mínění to byly ty nejzajímavější záležitosti uplynulého roku. I když by možná stály za zmínku další zajímavé snímky jako osud jedné PET lahve, dokument o putování plastové lahve na třídírnu odpadu, finále Superstar, kde jste mohli zasílat hlasy svým finalistkám, či snímek Zlatá akcie o záměru pana Telaříka, či hodinový pořad, kde se představili kandidáti do Senátu, je to pro tentokrát vše. Nevejdou se ani reportáže našich partnerských televizí, možná někdy příště. Je tady nový rok a s ním celá řada všedních a stereotypních, ale i vzrušujících událostí. Pamatujte na všechny, uvidíte je u nás v našem vysílání. Přeji vám štěstí, klid a pohodu v novém roce a od počátku roku 2005 jen samé příjemné zprávy. Na viděnou příště.